Takže, čau. Takže, ahoj, vítáme vás na našem novém kanále o hraničářích, nejen pro hraničáře. Tohle je Ziky. Tohle je Bára. A obě dvě jsme hraničářky a chceme vás provést světem hraničářů. Nebo aspoň trošku vám to přiblížit, co vlastně hraniční porucha je, protože vlastně se podle mě to začalo řešit až nějak v posledních letech. To je pravda. Že o tom jako nebylo nějaký velký povědomí. A takže jako, abyste víc pochopili tu nemoc a doufáme, že vám to trošku pomůže. Určitě doufáme, že vám nějakým způsobem třeba poradíme, pomůžeme, osvětlíme třeba i pro rodiče hraničářů, aby tušili, s čím vlastně se potýkají a jakým způsobem jim lze, nebo nám lze pomoct. Jinak Bára není moje máma, to je moje kamarádka. My jsme taková velká malá hraničářka, doslova. Já tady mám takovou jako vtipnou nápovědu, kdybyste chtěli vidět, tak takhle vypadá hraničářský. Jestli to, teď je to trošku vidět. Jo. Tak takhle vypadá hraničářská nápověda, prostě psaný ve všech směrech. Tak, kdo jsme? Asi tě poprosím, Ziky, aby ses trochu představila, aby lidi jako tušili, kdo seš, proč seš. No tak já jsem známá osobnost, že jo, mě by už měli znát. Ne, tak samozřejmě já jsem Ziky, je mi 19, tenhle rok mi bude 20, vím, že vypadám mladší. A vlastně, když jsem vlastně byla diagnostikovaná, tak to bylo, když jsem byla poprvé hospitalizovaná na Karláku, kde mi vlastně dali teprve, až když jsem byla hospitalizovaná, tak mi vlastně diagnostikovali, protože se diagnostikuje až od 18. A vlastně mě hrozně moc všichni okolí, moji kamarádi a i Bára, tak tam mi říkala, hele, a nemáš náhodou hraničku? A já jsem byla jako, že co to je? Já jsem vlastně ani sama nevěděla, co to je, protože prostě já jsem se v tom moc neorientovala. A takže asi zatím tak, jinak dělám make-upy, jsem make-up artistka, proslavila jsem se hodně díky cosplayům a asi nejvíc mě vystihuje moje úžasné make-upy, který po každý budou ve videu jiný. A možná budu mít i nějaký čočky, protože to tak mám ráda. Což je samozřejmě naprosto v pořádku, protože myslím si, že každý z nás by měl být v absolutní pohodě. A cítit se prostě dobře. Tak no. Teď můžeš ty. Tak, teď já. Takže já jsem Bára, je mi 42 let, jsem mamka, už brzy 18letá dcery, na kterou jsem náležitě hrdá. Co mám ráda? Knížky, hudbu, divadlo, Zikinu. Tak kdo by mě neměl rád? A šílený náušnice. To zase vystihuje mě, že prostě já se většinou, a myslím si, že to má hodně hraničářů, že svůj look je taková naše jako brnění, taková ochrana. Asi i proto nosíme třeba jako dost zběsilý modely. Už jsem xkrát slyšela, hele, prostě mě takový jako je ti přes 40, už by se s těma modelama mohla trošičku jako uklidnit. A já říkám, ne, to je prostě moje brnění, tam já se cítím jako v komfortu, takže takhle to mám ráda. No, já třeba se taky ráda oblíkám jako zběsile a takhle. A já jsem takový člověk, co prostě je extrovert, ale já nesnáším lidi. A teď já ráda vyčnívám, ale nemám ráda, když na mě potom ty lidi koukají. Tohle znám, no. Tohle je asi pro hraničáře taky dost typický. Taková jako dvojakost. No a taky bych chtěla říct ohledně jako našeho studia. Já bych ještě se vrátila trošičku k tomu, kdy mě bylo diagnostikovaná. Jo, promiň, já úplně v pohodě, hele, bude to trošičku chaotický, protože my jsme prostě chaotici. Mě byla poprvé diagnostikovaná vlastně zhruba před 10 lety, kdy já jsem dlouho nevěděla, co to se mnou je, proč mám návaly zlosti, proč se nedokážu udržet vztah, proč když už jsem ve vztahu, tak toho člověka stejně nakonec odeženu. A 1000 dalších věcí, které o tom souvisí a o kterých se budeme
v tomhle podcastu bavit. A teprve, když jsem vlastně došla k mojí paní doktorce, což bylo moje neuvěřitelné životní štěstí, protože hned na první pokus jsem chytla lékaře, který je schopen léčit hraničáře, což si taky povíme, že to taky není vždycky úplně samozřejmost. A od té doby jsem v její péči. V současné době vlastně tak se léčím po celkovém zhroucení. A to je asi ke mně všechno. Určitě se toho dozvíte o nás víc s časem, ale teď chceme hlavně uvést vlastně tenhle podcast. No, nemůžeme to nejlepší jako dát hned, protože pravda. My jsme nejlepší, aby hned všichni věděli, kdo jsme. No, jako... A teď jsme tady Musíme být tajnůzkařky trošku. Jo, a teď jsme u toho komplexu božství versus absolutní a nesebevědomí. Co v tomhle kanále najdeme? Všechno. Všechno. To jsi řekla hezky. Já ti tady dám tu nápovědu, proč jsi to zapomněl. Děkuji. Jo. Takže samozřejmě v tomhle podcastě budeme řešit jak vážný téma ohledně třeba historie, ohledně celkový té hraniční poruše, tak samozřejmě budeme mít i videa, které budou takových spíš povídacím, takový small talking mezi náma dvěma. Celkově, i kdyby vy jste se chtěli na něco zeptat, tak samozřejmě můžete napsat do komentářů, my vám na to moc rádi odpovíme. A jak říkám, bude spíš hodně i těch vážných, protože sice s náma je sranda, ale umíme řešit i vážné věci, které si myslím, že jsou důležité řešit, a proto to vlastně budeme dělat v tom podcastě. Přesně tak, čekají nás i hosté, docela zajímaví hosti. Hosté. No prostě budeme mít návštěvy a ty nás čekají v novém studiu, který teprve připravujeme. Tak. Přesně. To si chtěla říct ty. Jo. Dáváš mi slovo? Ano, dávám ti slovo. Takže jak jste si všimli, tak jsme v pokoji, je to můj starý Máme pokoj k tomu dětský. teda takový jako naprosto rozkošný, hraniční hřbitov. Ano. Vlastně já jakoby jsem gotička, sice to teď na mě úplně není vidět, ale prostě to je můj dětský pokoj, který jsem si zařídila hodně jako hřbitovně, mám tu všude netopíry a takhle. A jak říkala Bára, tak pracujeme na novém studiu, který budeme zakládat v garáži, takže to tam musíme všechno vyklidit, všechno prostě znovu třeba vymalovat. Čeká nás spousta práce. Bude to nadlouho. A vlastně i celkově, jak si sem budeme zvát ty hosty, tak úplně si nepřeju, aby vlastně chodili do mého pokoje, protože je to vlastně moje osobní věc, celkově i rodina, co prostě je dole třeba na jídle, tak úplně nechci, aby ty hosti chodili přes... A i pro ně bude komfortnější, Přesně. Když budou prostě ve studiu, že? Co nás čeká, taky live streamy. Určitě live streamy, kdy si s váma chceme popovídat do budoucna, což je ale zatím daleká budoucnost. Budeme i třeba pozveme někoho z vás k nám, aby si s náma popovídal přímo live, takže i tohle nás čeká. S tím, že ty záznamy ze streamu, že jo, můžeme z toho udělat i video, když to bude hodně jakoby zajímavý, což určitě, když tu někdo z vás bude, tak bude to zajímavý. A není prostě problém i ty hosti, co tady budou, tak není problém, aby nebyli na kameře, protože ne každému je to komfortní, aby byl tady mezi náma, takhle vedle nás třeba a může být normálně za kamerou a my si s ním budeme povídat, protože prostě ne každý chce, aby byl vidět, když prostě mluví o něčem, co je pro něj těžký. A... Přesně tak. A nechceme jim dávat pytel na hlavu úplně, jako byl to tady nápad původní. No my jsme si chtěli jako dát pytle na hlavu a mít jenom taky ty očíčka a mluvit, jo. To nás jako napadlo. No původně jako to je pro ty hosty, že jo, ale pak jste si říkali, že pro ně komfortnější než svazování a pytel na hlavě. No, bude, když je pytlema nebo bez. Tak. Co nás určitě čeká, tak jsou workshopy. 100%. Na to se moc těším, protože budou jak live, tak předtočený a vlastně budou to nejenom techniky, jak se zbavit úzkosti, co dělat při depresích, jakým směrem prostě se ubírat nejenom v tomhle směru. A
Na ty se, jak říkám, už těším. Myslím, že se na ně těšíme obě dvě, protože máme pro vás připravený spoustu. A teď nevím, jestli nedrmolím. Tak. No, ale jako i ty workshopy nebudou jenom jakoby na to dýchání a takhle, ale samozřejmě vám můžeme dát, i když máme těžké chvíle, že Bára třeba háčkuje. Já třeba háčkuju, ano. A já dělám něco jako makráme, což jsou různý jakoby uzle a já si z toho dělám náramky, protože si na nic víc zatím netroufnu. No, proto já ještě žádnej nemám, jo, tak kdy to vidíte. No. Ano. No. Dneska je hezký počasí. Rozhodně, taková tma hezká. Jo. No. A proč to děláme? To je hodně důležitá otázka. To je hodně důležitý, proč to děláme. Tak začni. Proč to děláš ty? A pak se dostaneme k tomu, že to spojíme. Super, tak jo. Tak proč to děláš ty? Co v tom vidíš? Jako? Já v tom vidím to, že vlastně budu mluvit trošku za nás za obě, že my jsme vlastně takový ty typy, co se prostě pro lidi rozdají. A i když nás to pomalu zabíjí, tak prostě snažíme se jít dál a dál a prostě těm lidem pomáhat. A prostě už toho je na nás celkově všeho moc. A říkáme si, že vlastně tady ty videa je zlatá střední cesta, kdy my vám můžeme pomoct a zároveň se budeme cítit trošku líp, že jsme mohli do toho aspoň dát prostě 100%, takhle jako virtuálně. Ale nevycucat se. Přesně. A taky to dělám proto, aby vlastně lidi celkově věděli, jak s takovýma lidma nakládat, ty, co mají hraniční poruchu osobnosti a celkově, aby třeba lidi poznali víc mě, protože, jak říkám, já dělám make-upy a hodně lidí mě jakoby zná, ale zná mě jenom jako takovou tu šťastnou, hodnou holku, co prostě udělá pro ně všechno, ale prostě nevědí, co zatím všem vlastně je. A byla by jsem ráda, aby mě ty lidi víc poznali, jaká doopravdy jsem a taky, aby teda ty lidi, kterým budeme moct takhle pomoct, se třeba cítili víc komfortně v tom, že mají nějakou takovouhle nemoc, že vlastně s tím se dá nějak pracovat, že nemusíte prostě mít pytel na hlavě a chodit se sklopenou hlavou a chci, abyste měli trošku větší jakoby confidence v tom být sami sebou, i když je to kolikrát těžký. No, já v tom vidím hodně velký potenciál už jenom v tom, že přesně musíme se začít o tom bavit. A musíme se o tom začít bavit nahlas, protože mám pocit, že opravdu jako se vlastně o tom moc nemluví a jsou části republiky, kde se o tom mluví ještě méně než málo. Což je obrovská chyba, protože my jsme se nevybrali být hraničářky, my si za to nemůžeme, my jsme si to nespůsobili. Jo, to není, že bychom se jako ráno vzbudili a řekli si, budu hraničářka, můj život bude úplně postavený na hlavu. Cítím v tom i terapeutický potenciál pro nás dvě, protože tím, že se o věcech mluví, tak se samozřejmě zpracovávají a jsme schopni potom třeba i navzájem líp pochopit svoje emoce, protože není to tak, jako že všichni hraničáři jsou podle nějaké formy. Prostě máme vlastní osobnosti, když často nevíme, kdo jsme. No. A asi prostě chci přesně to, co ty říkáš, pomoct. Pomoct hraničářům pochopit sami sebe, protože mi se třeba život změnil hodně právě po setkání s jinou hraničářkou, kdy vlastně se mi otevřel ten svět a do té doby jsem věděla, ano, mám nějakou diagnózu, ale v tom okamžiku najednou jsem zjistila, že věci, které cítím, mě to předtím nikdo nevysvětlil. Víš, jako, že se mnou nikdo vlastně nemluvil o tom, hele, jako budeš odhánět partnery, protože to tak je. Protože to máš v sobě a je to kvůli tady tomuhle. Takže to si myslím, že by mohlo hodně lidem pomoct. Taky by se mohlo stát, že nejste hraničář a budete se v tom poznávat. Prosím, nediagnostikujte se sami. Určitě to nechte na odbornících. To, co vám tady říkáme, může se dět na mnoho poruch.
prostě těch poruch osobnosti je opravdu hodně. A oni mají některé ty kmeny dost zásadně blízký, nebo jako dost stejný. Dost stejný třeba, nějaký typ hraniční poruchy se zaměňuje i za nějaký typ schizofrenie, protože neříkám každá schizofrenie, jo, protože prostě to má hrozně moc odvětví. Stejně tak hraniční porucha osobnosti, to, že prostě nemůžete nás jako hraničářky dvě brát jako, že jo, takže takhle to jsou všichni hraničáři. Ne, to absolutně ne. Každý, ať máme stejné diagnózy, tak to neznamená, že ten člověk se chová prostě stejně, protože je to hodně jako rozšířený. To stejný u té schizofrenie. Můj brácha je schizofrenik právě a já jsem se chvilkově i bála, jestli já nemám schizofrenii, než jsem byla diagnostikovaná, protože prostě tam toho bylo dost podobného, ale samozřejmě je to v hodně věcích i jiný. Stejně jako se říká, že hraničáři jsou rychlejší bipoláři, že jo, takže jako takový jako... Ano, akorát, že to, co jim se táhne několik týdnů, tak my to máme během dne 6krát. No. Zhruba tak. Tak. Co na vás ještě chystáme, tak od příště budeme pravidelně ukazovat seznam linek pro psychické zdraví, kam můžete v případě nouze zavolat. To je taky hodně důležitý, protože si myslím, že bychom každý měli mít to číslo někde vylepený na očích, aby kdyby nastal ten okamžik, kdy nejsme schopni pořádně přemýšlet, kdy se zatmí, tak aby jsme se najednou podívali na to jedno místo a jasně, takže tamhle mám zavolat a oni už mi pomůžou. Jo? Každý kraj má svoje, minimálně jedno, takže i to vám ukážeme a od příště to bude pravidelná součást vlastně toho pořadu. Přesně. Tak. No a teď můžeme hodit nějaký malý small talk. Co? Jo, můžeme klidně, ať jako trošku je navnadíme na nás dvě. Já si tě zeptám, a je to docela zásadní otázka, jak se ti život změnil v okamžiku, kdy ti řekli, že jsi hraničář? No, ono to bylo, že já jsem si hodně myslela, že celkově to, co prožívám, tak prožívá vlastně každý druhý člověk. A když mě to vlastně diagnostikovali a já jsem se hodně ptala lidí, jestli jako vnímají ty věci stejně jako já, tak řekli, že absolutně ne. To je, proč já vlastně doteď dělám, že když mám nějaký problém, třeba, nevím, teď jsem s mojí třeba ex-partnerkou, když jsem něco mi udělala nebo něco řekla a já jsem to prostě vzala hrozně moc osobně, tak jsem prostě šla třeba za kolegyní, za mámou a zeptala jsem se, jestli to beru správně. Jestli to jako nepřeháním, nebo tak prostě ptám se na to doteď. A vlastně ten život se změnil hlavně kvůli tomu, že konečně ty doktoři věděli, jak vlastně mě mají léčit. Prostě jako práškama a terapiema a různýma takovýhlema věcma. Takže pro mě se to změnilo hodně, že díky tomu, já neříkám, že prášky jsou dobrý, jo, je to jenom prostě taková podpůrná berlička, od kterých se máte prostě odrazit, která vám má jako pomoct. Rozhodně léky nejsou, že vám to vyléčí, jo, a že vám... hlavně hraniční porucha je neléčitelná. No. A vlastně teda mě to hodně teda tím pádem pomohlo s tím, že jsem se vlastně začala vyrovnávat vlastně sama se sebou. Že mě vlastně začaly docvakávat věci prostě jak puslíky a takhle, proč vlastně mám něco tak, jak to mám, proč mě vlastně okolí vnímá jinak než všichni ostatní. A bylo to vlastně pro mě hodně těžký, jako z hodně věcí v mém životě to bylo dost těžký. Ale cítila jsem se jako, že konečně tak nějak vím, kdo vlastně jsem a vlastně jsem potom i díky tobě jsem vlastně začala nacházet, jak vlastně se k tomu mám postavit, protože do té doby, než jsem věděla, co mi je, tak jsem nevěděla, co mám dělat. Nevěděla jsem, jak to mám řešit, jak mám řešit to, že mám depresi, dobrý, každý má deprese, dobrý, každý má úzkosti, ale prostě pro mě to bylo něco neřešitelného vlastně, když já jsem měla takovýhle problémy. Jasně. A vlastně pak jsem neměla ani vlastně, já jsem se mohla svěřit doma, ale kvůli bráchovi,
dělal hrozně problémy, blablabla, tak já jsem se prostě cítila, že budu hrozně sobecká a budu hrozný sobec, když prostě řeknu, že hele, já mám problém. Když vlastně celý život vlastně řeší bráchu a když máme prostě klidnej týden, tak prostě bych si přišla jak sobec, kdybych jim začala říkat, hele, já vlastně na tom jsem špatně jako brácha. No, ale přitom to tak není, říct to musíš, protože jinak se potom dostaneš do toho stavu, do kterého jsem se dostala já, když jsem prostě vyhořela, že jo, protože jsem o tom neměla s kým mluvit. Já jsem hlavně nevěděla, že o tom s někým mám mluvit. No. docela ta. Ale ten vnitřní pocit, ten prvotní pocit, když ti řekli, jsi hraničář. No, úplně prvotní pocit, tak jsem byla jako, že jo, tak dík. Říkají mi to úplně všichni, tak teď to mám na papíře, co s tím jako mám dělat. Ne, to bylo prostě, no, jste hraničář a já. Tak asi dík, nebo prostě můj prvotní pocit byl jako, takže jsem vůbec nemusela chodit, protože mi to říkají úplně všichni. A vlastně jsem sem šla jen kvůli tomu, abych to měla na papíře, abyste mohli držet už všichni hubu a abyste mi prostě mohli dát pilulky. Nebo víš, jako ten prvotní pocit byl prostě, a co jako? Tak jsem hraničář. Jo, že prostě já jsem vlastně nevěděla, co to vlastně znamená pro mě v tu chvíli, když mi to jako řekli. No, to já vlastně taky ne. Akorát, že u mě to teda probíhalo trošku jinak, protože já jsem věděla, že se mnou je něco špatně, ale nebyla, vůbec s nikým jsem o tom nemluvila. Vím, že třeba moje ségra s mámou tak jako o mě tvrdili, aha, už má zase debilní náladu. To bylo takový jakože to, ale to bylo ještě před tou diagnózou. Chceš se napít? Ne, dobrý. Dobrý, tak jo. Promiň, mě to tak napadlo, protože já když mluvím, tak se potřebuji napít. Ale já jsem vlastně začala řešit, že se bojím normálních věcí a nevěděla jsem, co se sebou dál a hlavně kvůli dceři jsem to chtěla řešit, tak jsem si říkala nic, prostě objednám se k psychiatrovi a uvidíme. Objednala jsem se a viděli jsme. No já nevidím, já nemám brejle. V té době si ještě viděla bez brejlí. To jsem možná nebyla na světě. No to je pravda. To není pravda, před 10 lety jsi byla na světě. Tohle vidíte, jak je hnusná, pardon. Takže já jsem jako tam přišla s tím, že jako nevím a já jsem prostě si tam sedla do toho křesla a najednou se ze mě jako všechno spustilo. A řekla jsem i věci, které jsem nikdy nikomu neřekla. Když jsem jako potom zpětně koukám, co všechno jsem na ní vybalila, jo. Protože to byl prostě jak řeka. Teď samozřejmě, že jsem plakala, protože tam bylo spousta bolestivých věcí, jako z minulosti, které jsem provedla, nechtěla jsem je províst, styděla jsem se za ně. A teď to jako všechno jako to. A teď jsem tam jako seděla. No, takže paní Vlachová, uděláme si takový testík. Tady máte skvrny, kentá, ne? No, prostě mi bylo řečeno, že jsem teda, že mám hraniční poruchu osobnosti. A moje první bylo a do háje. A teď jako nevíš, jo, prostě, i když mám skvělou paní doktorku, tak prostě já jsem nebyla ve stavu jí vnímat toho, co mi říká k tomu dál. Takže já jsem prostě tam teď odešla, šla jsem si sednout na kafe a teď jsem jako listovala Google a teď tam byly sami ty katastrofické scénáře, jako časté sebevraždy, že jo, a já, bezvadný, no, jsou tací a takový a vlastně bývají. V té době se překvapivě psalo, že jako hraničáři bývají méně inteligentní a já úplně, jak v čem, že? No, jako... No, ale to počkej, jako před těmi 10 lety opravdu ta hranička se brala jako úplně jinak, než se bere dneska. Což je jako strašně zvláštní, protože já si pamatuju, když jsem to četla. A teď tam z toho vyplynulo, že jsem jako úplnej pitomec, jo. Říkám, to se jako úplně zase o sobě nemyslím. Jako četla jsem to a nevěděla jsem, jak to se mnou souvisí, protože jsem se v tom nenacházela. A teď si říkám, co jsem to tenkrát pro Boha našla.
Protože o několik let později jsem si to rozklikala znova a najednou už tam byly věci a já říkám, jo jasně, tohle mám. Jo, takže to sedí, tak co jsem tenkrát četla, sakra. Ale je to opravdu o té změně toho psychiatrického náhledu na nás. A myslím si, že jedna z nejlepších věcí, která se mi v životě stala, byla právě to, že jsem k té paní doktorce šla. No. Tak já mám taky pro tebe otázku. Počkej, teď jsem ji zapomněla. Ano. Počkej. Ohledně jako doktorů a takhle, ty jsi říkala, že jsi sehnala hned jakoby doktorku. Hned první, hned mi sedla a hlavně brala hraničáře, což, jak si povíme, není úplně pravidlo. Ty jsi to měla trošku složitější s těma lékařema, jako anabázi znám, vím, jak to je, ale určitě jí tady pověz, protože, jak říkám, ne každý musí mít proměnutím z prdele kliku, jako já, kdy jsem teda jako našla na první dobrou, ještě je to prostě člověk zabývající se přímo hraniční poruchou, takže jako ta cesta bývá mnohem složitější a je dobrý, když se na to připravíte. No, tak jako moje doktoři to bylo, že já jsem hrozně potřebovala psychologa. V nějakých už 13, i dřív, ale nějak jsme to neřešili a vlastně já jsem čekala... Mámo, my natáčíme, tak nemůže mít na jídlo! To budeme muset vystřihnout. No, takže ty doktoři, tak já jsem teda potřebovala nějakého toho doktora od 13, možná i dřív. A vlastně řešili jsme to nejvíc, když jsem nastoupila na střední v 15, s tím, že jsem čekala už před tím, co jsme to nacházeli, tak jsem byla na čekací listině a trvalo to prostě skoro rok s tím, že kdybych neměla kolem sebe lidi, jaký jsem v tu dobu měla, tak už tady nejsem, protože ty mi neskutečně pomohly. Sice už je spousta těch lidí v minulosti, ale v tu dobu mi fakt hrozně moc pomohly a vím, že bez nich bych tady už nebyla. No a když jsme našli tu psycholožku, tak to bylo jako fajn, já jsem potom od ní odešla, už nevím proč. No a pak jsme další rok, 2 snad zháněli dalšího, s tím, že jsem našla psychiatričku, která byla s prominutím. No ne, vždycky vám lékař sedne na dobrou. Ale ona fakt byla kráva. No, to je možný, já nevím. Ale to bylo, ona mi začala předepisovat nějaký prášky a tady tohle tak se mi brala. Říkám, mě ale jako nepomáhají. A jako ty její odpovědi na moje problémy byly jako, tak si z toho tak moc nic nedělejte. Nebo když já jsem se tam rozbrečela, říkala jsem celou story s mým fotrem, že jo. A ona byla, tak ho vyhoďte. A já byla. Jo, jasně, jdu to udělat. Jako, dík, hele, to mě nenapadlo za ten celý život, jako, víš co, jo. No a vlastně ona mě tam nediagnostikovala, jako neoficiálně. Že mám nějakou hysterickou mánii, nebo něco... Hysterionskou poruchu osobnosti, ne? Ne, něco z mánií mi říkala. Aha. Nevím, něco, že jsem nějaký maniak, jo. A vlastně já jsem potom od ní... Což seš, ale tak... No. Takže jsem od ní potom odešla po nějakém roce asi, protože už jsem to fakt nezvládala u ní. A hledali jsme dál a dál a našli jsme teď, co mám psychiatričku, asi rok, 2, myslím. No a to je jako pro mě je docela dobrá, pro bráchu vůbec ne, to je jedno, to se řekneme jindy. A jako ne, že bych u ní byla nespokojená, ale je to prostě psychiatrička, co prostě řekne, no tak se vemte prášek, já vám to navýším a vůbec není jako na hraničáře. Že je to já prostě... mám takový štěstí. No. Protože se mnou si třeba, že tě do toho skáču, se mnou se jako by moje paní doktorka povídá. Jako regulérně půl hodiny si se mnou povídá. Ptá se jako... co bylo v tom období, kdy jsme se neviděli, my se zhruba vídáme jednou za 14 dní. Povídáme si prostě o spoustě věcech, nejenom toho, co bylo, ale nevím, je to tak, že já jí plně důvěřuji. Je prostě taková lidská. Já si myslím, že prostě psychiatr, ke kterému máš chodit, i psycholog, i terapeut, je člověk, kterému musíš bezmezně věřit, protože mu otvíráš svoje niterní, nejtemnější já. A pokud ho nedokážeš otevřít, tak ten doktor prostě pro tebe není správný.
A to není nic špatného prostě, to máte jako v životě, vám taky nesedne každý. A tady je to o to citlivější, že opravdu otvíráte to svoje nitro. No a vlastně ta psychiatrička, ona byla ze začátku v pohodě, ale ona se zeptala, tak jak se máte? A já říkám, no na píru, a úplně jsem se tam rozbrečela, začala jsem jí říkat, co se mi děje. A ona jenom byla jako, jsem také psala. A já, a chcete ještě něco vidět? Tak povídejte dál. A já byla, a to mám povídat. Ale nejlepší je, když já si sednu a ona, tak povídejte. A já říkám, a co vám mám povídat? Jako to jsem nějaké snídaní, nebo jako já vím, co chce, abych jí říkala, ale já sama od sebe prostě nezvládnu začít. Jo, já bych potřebovala, aby se mě víc vyptávala. S tím, že když jsem si ji kolikrát jako otevřela a prostě fakt jsem tam brečela, tak ona mi řekla, tak jo, tak já vám dám ty prášky, nashledanou, vidíme se za 3 měsíce. To je špatně, no. A pak teda psycholožku, co teď mám, není to a ty ani... nechodíš psychiatrovi, ty chodíš psychologům? No, mám psychiatričku a s tou se vidím tak jednou za 3 měsíce. To je ta, co jsem teď říkala. No a mám psycholožku, která je jakoby... Oni nejsou na hraničáře. Tam si prostě přišla a byl tam jako pohovor o tom, jako, co chci, jako, aby mi jako pomohli s tím. A já byla jako, potřebuji, abyste mi pomohli hodně, jako. A Boris byl jako, že no, ale potřebuji jako vědět, s čím vás máme jako léčit, aby jako to. A já říkám, ty vám mám narychlo říct, jako s čím, říkám, no tak asi úzkosti. A oni, OK. A takže mě tam vlastně léčí na úzkosti. Jo. Že prostě to je takový a můžeš tam být maximálně rok a pak tě vyhoděj. To je taky skvělý. Takže jako super, takže já se těším, až mi třeba 14 dní zavolají a jsou že no tak my už vás musíme zahodit, víte jak, jako, už jste moc použitá. Jo, tak to je hezký, no, to jsem vůbec netušila. No, takže já vlastně vůbec nejsem spokojená s tím, jak mě léčí, ale prostě v tuhle dobu je hrozně těžký s někoho najít, protože jste všude na čekacích listinách a když už prostě po tom roce prostě už jdete k nějakému doktorovi, tak prostě už se tam držíte zuby nechty, protože nechcete čekat další 2 roky na nějaký hlavně kvůli lékům, že jo, protože jako byť se tvrdí, že teda jako vlastně tvůj klasický doktor může předepsat antidepresiva, tak ale zbytek věcí třeba ne. Třeba věci na úzkosti a podobné věci, tak to už ten doktor klasický nenapíše. A jako upřímně řečeno, já bez těch ostatních věcí, kdybych teď nebyla, tak tady ani nesedím. Asi jsem stočená doma v posteli v klubíčku a nefunguju. Jo. Takže jako, co se týče stavu české psychiatrie, tak je to tristní. Jo, já jsem jenom teda chtěla říct ještě, když už se bavíme tady o tomhle tom, tak ohledně těch videí, jak budou vycházet a nevycházet, tak samozřejmě budeme se snažit nějak... aby to bylo pravidelně. Pravidelně, ale samozřejmě, když budeme v nějaký jako dolní tenzi s tím, že prostě nebudeme schopní ani vstát z postele, tak budete muset jako počítat s tím, že třeba 1 nebo 2krát prostě to video nevyjde na čas, i když ho teda budeme se snažit předtáčet nějaký díly, ale i tak prostě můžou nám dojít a my prostě nebudeme mít sílu na to prostě natočit další, tak jen abyste s tím počítali, protože si myslím, že je to důležitý říct, abyste jako nečekali, že každý den, že jo, tak už to vyjde. Jo, a ono to nevyjde. Teď si fandí, že nás někdo bude sledovat. Ne, mega si fandím. No, a já bych to dneska asi trochu rychle ukončila. A příště vás čeká takový vážnější díl o tom, co to vlastně HPO je, co ji způsobuje, jaké jsou příznaky a asi takový hlubší povídání, co ta nemoc znamená. Takže já se na vás budu těšit příště. Já na vás taky. Doufám, že už za týden. No. Doufám. A těšíme se na vás. Tak jo, pa. Ahoj.